Vážená šláger televize, prosím o zahrání písničky od Veselé trojky. Už nám, kamarádi, bylo 50 pro pana Luďka Kotfalda ze Chvojence. No, a to jste už určitě pochopili, že mám další list v rukách. Pan Luděk Kotfald zastává funkci prezidenta fotbalového klubu TJ Sokol Chvojenec. I když sám toho moc neodehrál, o to s větším zápalem organizuje činnost fotbalového týmu a věnuje se zkrášlování našeho fotbalového stánku. Milý Luďku, že ti je 50, nedělej si z toho nic, nám některým je mnohem víc. 50 není přece žádný věk, vždyť to je jenom 2x25. Po boku svého synka a ti chutná 40% finka. A trocha toho moku s bílou pěnou, ať si stále za dobře se svou ženou. Na fotbalové posily, ať máš šťastnou ruku, za trenéra si přiveď třeba pana Sluku. Vaše fotbalové výsledky, ať ohromí celý svět, a my všichni, ať se sejdeme za dalších 50 let. To ti přejí kamarádi a přátelé chvojeneckého fotbalu. Za odvysílání předem děkuje Josef Štěpánek z Chvojence, který nám napísal tento list. No, tak teda pán prezident fotbalového klubu TJ Sokol oslavuje 50. Se zastaví, není kam se hrát. Dech se zvolna krátí, silná ubývá. Tak se mládí s člověkem,